A teď bych vám ráda řekla něco k tomu svatebnímu veletrhu, který se koná v Pardubicích. Ano, je to dál ode mě, ale zase jsem blíž k vám, protože většina z vás je v té části republiky. Takže pokud budete mít čas a chcete si udělat výlet a hezký den, stavte se za mnou. Konečně se poznáme osobně a je to 31. ledna až 1. února, takže určitě si to dejte do kalendáře, protože já tam budu a moc se na vás těším, že konečně vás potkám osobně a taky uvidíte něco speciálního, protože nejenom šperky budou součástí veletrhu, ale já osobně přijdu v šatech, které si teď dělám, které můžete sledovat vlastně, jak se to vaří na mém druhém Instagramu. Odkaz vám dám hned na dalším storíčku. Takže to bude taková premiéra a budou úžasné, v mé hlavě jsou úžasné a to tam uvidíte naživo. Takže myslím si, že osobně je to vždycky lepší, takže pokud chcete si užít krásné dny, tak se stavte a budu moc ráda, když se tam setkáme. A můžete si rovnou vyzkoušet i nějaké naušničky, nebo budou tam i čelenky, hřebínky, náramky, takže určitě budu ráda, když se tam podíváte.